predtým, jak půjdeme k té doktorke, máte všetci výpisy z karty, chlani? Mám. Jo, už ho hledám. Jo, mám ho. Z toho by to byl velký problém, vy nás tam ani nevzali. Pane Vojtek, a já už jsem dlouho nebyl u té doktorky, nebude tam něco brát nebo nebude to bolet? Není zapotřeby se bát, že bude v pohodě, prostě my všechno platíme, takže tam není problém ani s peňažkami, ani s ničím jiným. No, protože já jsem si nechal asi tu 500 doma. To dokážeme zabezpečit do začátku. Dobře, děkujeme. Tak dobré, chalani, jdeme? Pojďte, lebo nás pán doktor bude čekat. Ale já vidím, že máte nervy a to zmaknete. Jste mladý, prostě. Pojďte, chyba dávat peňažky. Tak, jo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Čau. Další, prosím, pane. Už teď? No, pojďte. Fakt? Pojďte. Dobře. Tak jo, děkuju vám, doktorko. Není vůbec zač. Nemusíš se čeho bát. Dobré, v pohodě je to. Tak, pojďte. Čau, pojďte. Děkuji. Tak děkujem. Není zač. Nasledanou. Čekal jsem teda něco horší, děkujem pěkně. Ne, my jsme hodní. Nasledanou. Tak, pojď s tou rukou. Ale no, zdraví. Tak čo, všetko v pohodě? Jasné, bomba. Jste už naši? Jsme zdraví. Tak jdeme podpísat to znovu, dobré? Jdeme na to. Tak pojďte, chalani, predám vás ďalej. Čau, Sabi. Dobrý den, ahoj. Tu mladých, zdravých chlapov. Super, takže co, půjdeme teď už na ty pracovní smlouvy? Jo. Asi, mrkneme na ně? Určitě. Takže tady, pracovní smlouva. Všechno je vám jasné, nebo máte nějaké otázky na mě? Je nám to jasné. Dobře, jo. Takže můžeme se přistoupit vlastně podepisování té smlouvy. Určitě. Tady poprosím.